Mám tady připravených 20 upgradeů v EA FC 24 a to, co v nich najdeme, vytvoří tým, se kterým dnes budu hrát. Zdravím všechny fotbalové faninky a fanoušky, já jsem Vojta a vítám vás u dalšího takového, dá se říct, drobného experimentu, kde teda zkusíme otevřít všechny tady tyhle ty upgradey a uvidíme, co za hráče nám tam vyleze, všechny je dáme do sestavy a uvidíme, jestli to bude aspoň trochu konkurenceschopné. Byl bych moc rád, kdybyste dali pro tohleto video alespoň 1500 lajků, nezapomeňte dát odběr a zvoneček, pokud chcete vidět další videa ode mě. A my jdeme na první pick, jeden ze tří vzácných zlatých hráčů 80+, uvidíme, co nám tady padne. No, nádherný začátek. Vezmeme si Carvajala, jednak ho ještě sice nemám, ale mi to přijde jako aspoň relativně trošku použitelná karta, protože těžko říct, kolik nám napadá pravých obránců. Tak pojďme, ale no, tak tady musíme vzít Saula, protože ten nám tady alespoň trochu hraje do karet. Vsadím se, že takhle špatné to bude i na třetím piku. Ani jsem se nemusel sázet. Vy si ale můžete vsadit na něco trošku zajímavějšího, než jsou piky v EAFC. Sponzorem dnešního videa je totiž sázková kancelář Betano, u které se, pokud vám je samozřejmě 18 let, můžete zaregistrovat pomocí odkazu dole v popisku a připnutém komentáři. Po registraci tam totiž na vás čeká i bonus, můžete dostat až 3000 korun na kurzové sázení, případně 600 korun bonus na kasino hry a samozřejmě spoustu dalších výhod, takže pokud máte vyhlídnutý nějaký ten svůj tip, je ideální možnost, kdy se zaregistrovat. Ministerstvo financí varuje. Účastí na hazardní hře může vzniknout závislost. No nám tu vychází asi Morata z logiky věci, tak máme tři španělské hráče, tyjo. Já už bych poprosil ale něco zajímavějšího, okej, asi to bude Milan Škriňár. Co z toho mám vzít, je všechno úplně jako nehratelné, ta Jakobsonová má, tyjo, já nevím. Nemáme ještě levého beka, tak si vezmeme Boatinovou. Samé duplikáty nám tady padají a konečně něco trošku zajímavého, Gabriel Jesus si myslím, že je na hrotu alespoň trochu hratelný, tak pojď k nám, kamaráde. Tak prosím, ještě něco zajímavého, Ollie Watkins, Zapata a Almiron, no vezmeme Watkinse. Třeba se ale stane zázrak a padne tu i něco zajímavého, ale zatím se to moc netváří. Tak třeba ten Cigankov, pravého záložníka, tuším, ještě také nemáme. Chtělo by to i golmana nějakého, každopádně, no, teď jsem si o něj řekl a máme tu Vlachodimose. Ale prosím, i nějakou zajímavou kartu bych poprosil. Ok, Balde je docela fajn, to je určitě použitelné a vezmeme si ho. No, tak toto není úplně dobrý pick. Tady co ta Baltimore nebo Martens, Oyarzabal, to prostě nejsou dobré. Dobré piky jako všecko toto. Vezmeme Oyarzabala, vypadá to, že budeme mít španělský tým z velké části, tak vezmeme jeho. No tak tady to bude Joao Felix. A poslední pik na první straně, no tak doufal jsem, že to bude trošku lepší a ani tady se to nezvedne. Tak třeba Chukwueze. Poslední z těchto klasických piků, ok, Kolo Muani je nice, to je hodně v pohodě. To se nám do útoku docela hodí. Teď tady máme posledních pět piků, které jsou trošku lepší. Je tady totiž výběr jednoho ze tří vzácných zlatých hráčů 82+. Tak začneme zleva. Uvidíme, jestli budeme mít to štěstíčko. Ok, Stones, no nevím. Každopádně, že by to bylo o moc lepší než Morony, to nevím teda. Ale aspoň si vezmeme nějaký ten rating, ať ten tým vypadá trošku pěkněji. Ježiši Kriste. Vezmeme si Lopéze. Kámo, Mendy, tak to je hodně nice, to je hodně dobrý pick, jen je škoda, že já ho, jo, mám ho obchodovatelného v klubu? Mám ho obchodovatelného, on asi nebude stát zdaleka tolik, za kolik jsem ho já kupoval, ale pořád je to nějakých 10 tisíc, což se vyplatí, tohle mi reálně udělalo radost. Poslední dva piky, pojď, dej nám něco zajímavého, Megulová, ok, tak ty asi musíš jít do týmu, když si 87 rating. A poslední, tady nám padne nějaká ikona, hoši, podívejte se na to, no. No nakonec jsem z toho vykouzl tenhle ten tým, jediný, kdo tady nemá vůbec žádnou chemistry, je tady pan Stones. Jsem docela spokojený s krajními obránci, Balde a Mendy jsou jako dost v pohodě. Na hrotu to bude bořit Kolo Muani, jdeme to zkusit prostě, no. Uvidíme, co za tým má náš soupeř, naštěstí jsem v dost nízkých divizích, na to, aby se tady potkávali i gold týmy. Tohle je pořád lepší tým, než mám já. Nemyslím si, že bychom měli něco moc vymýšlet, zkusíme to tam nacentrovat a... Oyarzabal, dívej se. Myslím si, že ty kraje obrany máme fakt jako... Velkou zbraň, tak jsem to chtěl říct, a teď máme hlavně velkou zbraň v Kolo Muanim, který prostřeluje Ramsdale, jdeme do vedení. 10. minuta, Kolo Muani. Byla by škoda teď soupeři něco povolit, protože zatím bych řekl, že jsme opravdu... lepším týmem, nicméně soupeř má lepší hráče, to se může už teď projevit. Wirtz našel Dioga Jotu
Ale výborně, Škriňar, to je zeď vzadu, to je zeď. A nehraje jenom proto, že by byl něčí zeď. Skvěle načasovaná přihrávka a zase Kolomuány. Kolomuány si to řítí do pokutového území a dává druhý gól, výtečně. 2-0. KO! Výborně, tak máme první zápas za sebou. Vítězně ho rozhodl Kolomuány, když dal dvě branky. A my si můžeme zkusit ještě jeden zápas. Teď jsem si dost hloupě přepnul soupeřů v tým, takže nevím, co nás tady čeká. Musím to jenom teď odhalit z toho týmu, jak proti mě bude hrát, ale už tady jsem zahlédl i kartu speciální hrdiny. Je tady Dybala, takže ten tým vypadá o hodně lépe. Kín, no. Takže tohle možná bude o dost složitější než ten první zápas, kde se jenom proti nám byl tým hodně podobný tomu našemu. Teď to ale nevypadá vůbec špatně, Muán jde znovu do pokutového území, moci to ale předkopl, to je škoda. Chytá Šmajchl, no tak to nevím, jestli si s ním Muány poradí. Škoda téhle přihrávky, že šla až tak moc do kraje, Kolomuány si s tím bude muset nějak poradit. Nevím, jestli se mu úplně podaří, zatím se mu to daří. Ramos, Gonzalo Ramos mohl být první, kdo rozvlní síť, nepovedlo se, Saul. Muány. Do Šmajchla. Šmajchl to neudržel, tu druhou střelu. A podívejte se, jak mu to propadlo. Tak tohle byl hodně zvláštní gól. Tak tady si myslím, že tohle bylo drobně na naštvání pro našeho soupeře a vypadá to, že se opravdu naštval, protože už se tady řítí Dybala. Tohle vypadá velmi nebezpečně a je vyrovnáno. Oh shit. První výlet soupeře Lionel Messi a je to 1-1, škoda velká, ale třeba to uděláme my úplně stejně, tak asi ne, pány. Zkusíme to s Muánem, ale jenom doprostřed branky, škoda, opět Kolomuány, škoda, ale má štěstíčko, ještě má, ten Muán je zázračný, to není možné, němu se odrazil dneska každý míč, dva góly z totální haluze, to možná budu muset hrávat s gold týmy, aby se mi tohle dělo, nebo já nevím. Kolomuány na hat-trick? Ano. Co se to děje? Kámo, Šmajchl nechytil dneska ani rýmu zatím. Kolomuány mimochodem hraje druhý zápas v mém klubu a má pátý gól. Má lepší statistiky, tyjo, než ikony, které tam mívám na hrotu. Muány už to si dovolil zakličkovat a Šmajchl tohle to pokryl, protože to byla fakt střela z velkého úhlu, tak to by bylo blbý, kdyby si s tím neporadil. Megul, tady je Kolomuány, zatím hrdina tohoto utkání, ještě pořádu míče, Kolomuány, kámo, čtvrtý gól. Tak to je síla, dámy a pánové, Kolomuány, dost možná. Zajistil další KO! Podívejte se na to, s tímhletím gold týmem jsem dokázal dva zápasy vyhrát, Kolomuány neskutečné. Dva zápasy, 6 gólů, vlastně s nikým jiným jsme ani gól snad nedali. Řekl bych, že to byl fakt randál od něj. Touhletou pozitivní náladou se s vámi loučím, protože tohle byl fakt úspěšný pokus. Když jsem to popikoval ty hráče, mě to ani nenapadlo, že to může dopadnout tak dobře, ale dopadlo. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud dejte určitě like, odběr, mrkněte dolů do popisku, najdete tam odkazy na všechno možné, co by vás mohlo zajímat, třeba stránku Google Shop, kde můžete nakoupit dresy za super ceny, třeba i takovýto. Také můj Instagram a další sociální sítě a teď už se s vámi loučím a doufám, opravdu doufám, že se uvidíme i u nějakého příštího videa.